Tak je výpravčí,
řídí veškerý pohyb v povozovně a řídí to pomocí automatického stavění vlakové cesty. Řidiči pak dostávají pomocí tady těch návěstidel signály, jestli můžou vjet nebo mají spůjit. A případně na lampách, které jsou nad tím pravcovým návěstidlem, nad těma čárkama, tak tam jsou ještě zobrazovány další informace, jaká tramvaj, kam, jakou tramvaj má ten řidič, aby si byl jistý, že ta cesta je postavená pro něj a kam jede. A případně nějaký další úkol, jestli bude probíhat údržba, oprava nebo mytí vozu. Thank you.
asi přesně zmínil, ne? Závory už jsem viděl, teď už byly něco moje. Ještě někdo na to dal zem? Ještě no, oni přibyli i sekce nový na Košiteskej trati. Tam je... Nevím, já jsem kupil autobus a předtím jsem nevěděl do hladu. Je tam nad družbou a u severky taky, tak tam jsou ty dělový sekce, že nemusíš taky právě přemýšlet jízdu, jo? A je to fajn, je ten dobrý místo, kde se to hodí právě. A Adam Solže budou další, ještě přibudou. Jako do té rekonstrukce určitě vím, že fungovalo, že jsem to viděl jako od té, že jo, ale jak často to používají na volde, jak to běží, to myslím. Když to bylo, když viděli, že poslední vozy bylo pátý, tak to vyjelo asi jo, tím, jo, to jo. Jo, funguje to.